My dnes začínáme instalaci fotovoltaiky na bytový dům ve Vršovicích v Praze. Bude to elektrárna o výkonu 25,7 kW píku a bateriové úložiště bude mít kapacitu 35,8 kWh. Rádi pomůžeme s přípravou takového projektu i vám, tak abyste to od nás dostali v mašličkách, připraveno pouze pro odeslání žádostí třeba e-mailem. Zajistíme vám žádost o připojení, žádost pro památkáře, statické posudky, požárně bezpečnostní řešení, projektovou dokumentaci. Zajistíme to, že vám dotaci vyplatí v plné výši, což může být až 50% ceny díla, ještě předtím, než na tu střechu začneme ten materiál dávat. Určitě se nám ozvěte, využijte čas, který teď v létě bude, proto abyste třeba na podzimní schůzi mohli takový záměr schválit. My se budeme těšit a přejeme krásný slunečný den. Jsme Heliovera, stavíme fotovoltaiky na bytové domy.